Město Štětí podepsalo koordinační dohodu o spolupráci s policií České republiky. Již po 30. bojovali dobrovolní hasiči o pohár města Štětí. Soutěžilo se i v podřipské lize. Základní škola Školní se po roce opět prezentovala svou tradiční akademií. Michála Janků z SK Štětí se stala mistryní republiky ve sportovní gymnastice. Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u sledování 22. zpráv roku 2014, tedy těch, které právě završují sedmileté působení společnosti Auris a jeho kolektivu kabelové televize ve zpravodajství pro město Štětí. Za dobu 7 let jsme pro vás připravili na 1500 reportáží, 350 bloků pozvánek a také nespočet záznamů školních akademií, divadelních představení a koncertů. Jsme rádi, že i dnes jste s námi. Policie České republiky a městská policie dělají ve Štětí v otázce veřejného pořádku bezesporu vše, co mohou. Ale stačí to? Dalším krokem ke zvýšení bezpečnosti je koordinační dohoda mezi policií České republiky a městem Štětí, která byla slavnostně podepsána v úterý 27. května na Štětské radnici. Dnes, tedy 27. května 2014, byla na městském úřadě slavnostně podepsána koordinační dohoda ohledně vzájemné spolupráce za účelem stanovení společného postupu při zabezpečování místních záležitostí veřejného pořádku. Zeptáme se starosty města Tomáše Ryšánka, co si město od této smlouvy a dohody vlastně slibuje. Tak tato koordinační dohoda mezi městem a policií České republiky je dalším krokem ke zvýšení bezpečnosti ve městě. My dobře víme z For zdravého města i z různých analýz, že otázka bezpečnosti je v podstatě to nejdůležitější, co naše občany trápí a vždy z toho vyjde jako největší problém. Je řešení není jednoduché, ale my se pokoušíme tedy v této věci pomoci a koordinační dohoda je právě jedním z nástrojů, který by tomu mohl pomoci, protože obsahuje vymezení kompetencí naší městské policie, policie České republiky i otázky, kde je možno spolupracovat, která a naopak které věci spadají do kompetencí těchto složek. Dalším krokem nebo dalším příkladem, kde se pokoušíme v této věci pohnout, je třeba náš nebo je rekonstrukce kamerového systému, kterou jsme provedli a kde tedy i policie České republiky může ten kamerový systém využívat pro své potřeby a pro potřeby našeho města. Vzájemná součinnost se bude týkat spolupráce při řešení bezpečnosti v oblastech ochrany osob, majetku a veřejného pořádku. Prevence kriminality, vyhodnocování informací z městského kamerového systému a mnoho dalších. Co si pod těmito slovy představit konkrétně? Například to, že strážníci státní i městské policie budou svou službu vykonávat v místech, kde se občané necítí bezpečně. Zaktivnit by se měla i komunikace mezi policií a občany města. Dohoda by měla řešit místní záležitosti veřejného pořádku v součinnosti s policií České republiky. Jsou tam konkrétní úkoly, které bude plnit policie České republiky, potažmo v návaznosti na činnost městské policie. Co je na té dohodě poměrně důležitá záležitost, je zpětná vazba pro občany. V minulosti tady existovala již jakási koordinační dohoda, která už je časově překonaná, ale chyběla zpětná vazba. Teď samozřejmě tahle ta koordinační dohoda počítá se zpětnou vazbou, to znamená vyhodnocení činnosti. Všichni občané se budou moct seznámit, jaké konkrétní kroky byly učiněny v rámci bezpečnosti ve městě. Koordinační dohody jsou běžnou formou spolupráce mezi městskými úřady a policií České republiky. S podobnou kooperací mají své zkušenosti i v okolních městech. Koordinační dohody jsou celkem běžnou formou spolupráce mezi městskými úřady a policií České republiky. V našem okrese máme konkrétní koordinační dohodu podepsanou s městem Litoměřice, která má obdobný charakter a navíc charakter více zaměřený na prevenci kriminality. Očekáváme ve spolupráci návaznosti na uzavření této dohody, že dojde k užší spolupráci mezi městskou policií a státní policií, tak aby byl zajištěn veřejný pořádek a tak, aby poznatky, co se týče trestné činnosti, proudily oběma směry, jak od státních, městská a podobně. A jaké budou konkrétní mechanismy této dohody?
Kromě běžné kontroly plnění bodů dohody a porad všech tří podepsaných stran by se měla zřídit i elektronická schránka a telefonní linka pro stížnosti a podněty občanů. Dobrovolní hasiči pomáhají chránit náš majetek před nebezpečným živlem, před ohněm. Základem jejich činnosti je kromě odborných znalostí i fyzická zdatnost. A právě tuto připravenost sledují soutěže dobrovolných hasičů. Na městském stadionu ve Štětí se v neděli 25. května konaly dvě hasičské soutěže. Podřipská liga a pohár města Štětí. Ten už mohl slavit kulatou třicítku. Na sedmičlenné týmy čekal požární útok na 100 metrů, který končil naplněním nádoby za terčem. Technika letos zklamala. Nespolehlivým se stal signál od terče, který bojkotoval měřící stanoviště. Situaci zachránili předoninčtí, kteří zajeli pro sklopné terče. U nich stačí, aby proud vody zvednul klapku a ukončil tak útok. Proti nástřikovým terčům se zkracuje čas a šetří voda. Tak já přímo žádný vedoucí družstva nejsem, ale Petňovský holky to zaběhly dobře, já jsem spokojený. I s naším výkonem černuckých kluků jsem spokojený. Soutěžící docela v pořádku, už tam nejsou takový, jako, jak bych řekl správně, takový podvůdky, co dělali, už se za ty leta už se naučili, že rozhodčí jsou tady páni na platě a že se to jako nesmí opakovat. Můžeme být trochu benevolentní, ale ne moc. Fyzická příprava hraje i v tomto sportu velkou roli. 100-metrový sprint s hadicí v závěsu sebere hodně síly. Sehraná družstva zde dosahují časů kolem 20 vteřin. Kázeň v tréninkové přípravě nese své ovoce. Po zimní přestávce to však bývá slabší. Já myslím si, že ta pauza vidět není, protože ty družstva jako oproti loňským se pohybují plus, minus, vteřinka, dvě. Je to na stejný úrovni, jako můžu vyzvíhnout třeba Přenonín, který se oproti loňský sezóně zlepšil. Jinak ty, kteří to vyhrávají, vyhrávají stále Předhonín Ačko, že jo, a Hrobce A, to jsou chlapi, kteří jsou stále, ty už to mají zažitý v krvi, ty už to mají 5-10 let, to běhají Krušnohorskou ligu, teď začali Podřipskou, takže jako ty to mají v krvi a ty se už moc zlepšovat nemůžou. Členství ve sboru dobrovolných hasičů není jen doménou mužů. I ženy dokáží obstát v soutěži a dosáhnout dobrého času. Za chvilku vás čeká váš druhý požární útok. Jaký umístění očekáváte? No, my doufáme, že budeme první. Jak často trénujete? Tak jednou do týdne, dvakrát do týdne určitě. A máte dobrou partu? Samozřejmě, tu nejlepší. Tak s tím druhým pokusem zatím odběhlo jenom pár týmů, takže zatím jsme druhé, běželi zatím 4 týmy, tak uvidíme, ale holky jsou úplně nový, je to jejich první soutěž, takže hodně hrála roli nervozita a stres, byli vyklepaný, ale byli fakt dobrý, snažili se, stateční. Jak často trénujete? No, trénujeme jednou týdně a ten minulý týden teď jsme trénovali 3x týdně, protože jsme měli strach, aby se hlavně holkám nic nestalo, když jsou úplně nový. Tak máme tady velitelku družstva žen ze Štětí, Alenu Dziáskovou. Alo, jak se vám podařil první pokus? No, docela dobře, neměli jsme neplatný pokus, čas byl taky docela dobrý, takže si myslím, že jsme spokojení. A teď je před vámi pokus číslo 2, myslíte, že zlepšíte čas? No, budeme se snažit určitě všechno zlepšit. Tak budu držet palce. Děkujeme. Milý praporek, platný pokus, holky v rotu 32-55. V prvním kole se soutěžilo o pohár města Štětí, druhé bylo ve znamení Podřipské ligy. Podřipská hasičská liga má sjednotit hlavně místní na Podřipsku sbory. Podřipská hasičská liga má i své propozice jednotné. Na všech závodech se sbory musí tady těma pravidlama řídit. Ten zájem se každým rokem zvětšuje, jde to vidět i na pořádání těch závodů, kdy v prvním ročníku se pořádalo 6 závodů
V letošním čtvrtém ročníku už se pořádá 14 závodů, což je hodně velký úspěch. Vraťme se ještě k poháru města Štětí. Jaká je vlastně jeho historie? Píše se rok 1985 a na radnici se scházejí zástupci dobrovolných hasičů, pánové Václav Ernst a Vlastimil Sudek, s tehdejším předsedou městského národního výboru Štětí, panem inženýrem Jiřím Dostálkem. Hasiči chtěli uspořádat soutěž, již by se mohli zúčastnit i sbory z okolních obcí. Úřad dal svolení. Ještě se dohodlo, že ponese název Putovní pohár městského národního výboru. Avšak hasičská klání se v prvních ročnících neuskutečňovala ve Štětí. Takže první ročník byl 8. června 1985 v Račicích. Další ročník ještě byl Předonín, dvakrát Střižovice a teprve od roku 92 se to uskutečňovalo zde na stadioně. A ročníky 93 až 97 konala se jako velká cena Sdružení Čech, Moravy a Slezska, kde se sjížděly družstva z celé republiky. Mistři z Mistřína pocházeli okres Uherské Hradiště, pak tu byly Radimovice, okres Liberec, Čechín, Třebíč, ženy Černovýr, okres Ústí nad Orlicí, Benešov, okres Děčín, a tak dále, a tak dále. No a to byly nejlepší nebo největší ročníky, kdy účast byla ohromně veliká. 45 družstev to bylo nejvíc. Pak se to už snižovalo trošku. Pak jsme byla další ročníky a to už nebyla taková účast. To bylo bez velké ceny, to bylo už jenom čistě o pohár města Štětí. A to bylo tak účast kolem těch 20, 25, ale stále dost vysoká ještě. No pak to trochu pokleslo a tím pádem vznikla i podzimská liga, aby se to teda obnovilo nebo zvětšila se účast. No a teď jsme slavili čtvrtý ročník podzimské ligy. No takže 30 ročníků poháru města Štětí a čtvrtý ročník podzimské ligy. 16 hodin bylo dobojováno a na řadu přišlo vyhlášení výsledků. Pro diplom ve 30. ročníku soutěže o pohár města Štětí si v ženách za 7. místo přišla velitelka domácích děvčat Alena Dziásková. Na medailových pozicích pak stanula družstva. 3. Černuc. 2. Hrobce. A vítězný pohár pro rok 2014 si odváží Nové Dvory. V mužích bylo Štětí 9. Kmetíně ve 3. Předonín 2. A Hrobce A 1. Pohár starosty města Štětí. Za medailová místa v podřipské lize se vydávaly láhve šumivého sektu. Na ten však nedosáhlo družstvo žen ze Štětí. Celkově 7. místo. Jako 3. se umístila Černuc. Druhé Dřemčice. A nejvíc bodů v prvním kole podřipské ligy si připisují děvčata z Předonína. V mužích se Kmetiněves umístil opět na 3. pozici. Druzí skončili hasiči z Černuce. A druhým zlatem zde triumfovali Hrobce A. Tady ve Štětí, tak bychom chtěli poděkovat jednomu ze zakladatelů a dá se říct otců, i když už vypadá, že to je spíš dět. Panu Vlastimilu Sudkovi, stávajícímu starostovi SDA Štětí za tento skvělý vklad pro budoucnost a věřím, že bude držet palci dalším ročníkům, takže starostovi gratulujeme a tady od nás máte takovou spáden Vlastimil Sudek v bojových barvách a nastavě Tak já myslím, že to byla krásná rekapitulace těchto úžasných 30 ročníků. Já určitě za město Štětí bych si přál, aby jsme v této tradici pokračovali. Jestli chcete k tomu dodat, co byste si přál vy v těch dalších třeba 30 letech?
No to už tady možná já nebudu za těch 30 let, ale pokud budu moc, tak jich pomůžu. No. Tak to je super a já vám děkuju a věřím, že nám zachováte přízeň a že se to bude dál dařit. Děkuju. Po čase útlumu hasičských soutěží se díky Podřibské lize opět blízká na lepší časy. A tak tedy nashledanou za rok při jejím pátém ročníku. Čtvrtek 22. května se stal pro žáky základní školy školní dnem D. Čekala je tři vystoupení před zaplněným publikem. Vyvrcholily tím hodiny příprav na tradiční akademii své školy. Podívejte se na malou ukázku. Thank you.
nástup měli deváťáci, co říkáte? Záznam celé akademie připravujeme do vysílání o letních prázdninách. A na závěr jednu sportovní událost. V letošním roce se štětským gymnastkám opravdu daří. Po dubnovém úspěchu v krajském kole, kdy do republikové soutěže postoupilo 8 závodnic, slaví oddíl další triumf. Štětí má mistryni republiky ve sportovní gymnastice. 17. a 18. května proběhla v Doubí u Třeboně republiková soutěž ASPV ve sportovní gymnastice. Štětský oddíl mělo reprezentovat 8 gymnastek, ale díky nemoci jeli pouze 4 závodnice – Andrea Černá, Tereza Vocedělková, Michaela Janků a Iva Mlezivová. V soutěže se zúčastnilo přes 300 nejlepších gymnastek z celé republiky a cvičení bylo na vysoké úrovni. Ve starších žákyních obsadili štětské gymnastky ve velké konkurenci 18. a 31. místo. Iva Mlezivová se zranila a ze závodu musela odstoupit. V kategorii dorostenek Michaela Janků podala vynikající výkon a za své sestavy získala vysoké známky. Zcela zaslouženě vybojovala zlatou medaili a stala se tak mistryní republiky. Tímto výkonem jen potvrdila, že byla právem vybrána mezi nejlepší sportovce litoměřického okresu. Vítejte u sledování pozvánek. Hned v úvodu vám přinášíme nabídku pohybových aktivit. Každé pondělí a středu se v tělocvičně základní školy Ostrovní koná cvičení Pilates, a to vždy mezi 18. a 19. hodinou. Pilates je pro všechny, kteří si chtějí zacvičit, protáhnout se, ale hlavně zpevnit své tělo a naučit se ho ovládat tak, aby správně fungovalo. Naučit se správně dýchat, zbavit se bolestí zad nebo poúrazových bolestí končetin či jiných problémů. Cvičení je vhodné pro všechny generace, jak ženy, tak i muže. Pilates cvičí licencovaná instruktorka Marie Miletínová. Neváhejte a přidejte se. Kontakt vidíte na obrazovce. Festival dechových orchestrů se blíží. Zajděte se podívat do informačního centra na výstavu fotografií ze starších ročníků hudebního svátku. Turistický oddíl se vydá na velký víkendový výlet. Půjde se na trase Deštné, Rozprechtice, Dražejov, Nedvězí a Zakšín, mírně náročných 11 kilometrů. Přidejte se taky. Odjezd v sobotu 7. června v 8.51 z horního vlakového nádraží Štětí. A teď pozor! V Radouni vypukne v sobotu 7. června pouť. Od 2 hodin na návsi a v ulicích budou probíhat všemožné aktivity. Soutěže, kolotoče, skákací hrad, kejklíř, stánky a posezení s muzikou. Hraje Víťa Vávra. Chybět nebudou ani břišní tanečnice Lamy. K poslechu a tanci bude večer hrát kapela Germa. Kromě pouti na návsi bude na místním hřišti od 11:30 oslavováno 50. výročí fotbalu TJ Sokol Radouň, a to v přátelském utkání německého klubu a staré gardy Štětí. Tak přijďte, Radouň už volá. Turistický oddíl Tuláků připraví na sobotu 7. června noční bojovku. O co jde? Pro odvážné bude večer připraven pochod strašidelným lesem. Pro skupinky 1 až 5 osob v délce 3 kilometrů. Zápis mezi 9:30 hodinou večerní na hřišti ve Stračí. Zájemci zde mohou poté ve svých stanech přespat. Pokud se bojíte, přijďte dřív, už ve 4 odpoledne. Bude se hrát celá spousta her. Veterán Car Club Mělník pořádá 26. ročník Veterán Rally, a to v sobotu 7. června. Startuje se v 10:30 z autokempu Mělník. Na své cestě se zastaví v centru města Štětí, kde již od 9 hodin bude probíhat řemeslný jarmark spojený s výstavou stabilních motorů. Pěší zónou projede na plochu Nového náměstí zhruba 50 motorek, doprovázená historickými vozy. I počepličtí by vás rádi pozvali na svou první pouť. Začíná se v 10 hodin a bude spojena s milým setkáním pamětníků a místních rodáků. V návaznosti na tuto událost bude zasazena pamětní lípa, stánky soutěže Loutkové divadlo, muzika a tancovačka. Přijďte v sobotu 14. června do Počeplic. Myslivecké sdružení Háje pořádá v sobotu 14. června v Račickém kulturním středisku Country Ball.
Od 17 hodin bude hlavní kulinářskou nabídkou kančí guláš, maso na grilu nebo stejky. 20. hodinou počínaje začnou k poslechu a tanci hrát mošňáci. Srnečci a jedno divoké prase budou hlavním lákadlem tomboly. Předprodej na uvedených kontaktech. A co bude promítat kino Štětí? Týden otevírají Sousedi. Bitva o ulici může začít. Drsná komedie o tom, jak zatočit s nepřizpůsobivými sousedy. Komediální nářez z dílny amerických tvůrců. Úterý a středa. A je to tady. Kompletní sestava X-Men bojuje ve válce o přežití svého druhu. Pokračování komiksového hitu v českém znění. Ve čtvrtek a v pátek. A co o víkendu? Co takhle nová česká komedie o únosu nevěsty, který se dost nepovedl? Režisér Jan Hřebejk se v tandemu s autorem Okresního přeboru Petrem Kolečkem vrací k žánru komedie Zakázané uvolnění. A na závěr jedna specialita, exkluzivní koncertní show největších hvězd seriálového hitu TV stanice Disney Channel, Violeta. Je tady závěr vysílání. I když tomu počasí nenasvědčuje, na městském koupališti byl 30. května zahájen provoz. Letos navíc s podtitulem Lázeňská sezóna. Kdo z vás se ještě nehodlá oddávat vodním radovánkám, může navštívit třeba Radoňskou pouť. Mějte krásné červnové dny a za týden se budeme těšit u zpráv kabelové televize Štětí opět na viděnou.